vážení, máme nového člena do našeho dějepisného klubu. Na první pohled. Ahoj, jsem David. Vzpomínám si. Zítra po škole bychom mohli na kafe, co ty na to? Bylo všechno dokonalé. Ten pohled znám. Mami, no neviděla tak. Jsem u tebe takový úsměv už pěkně dlouho. Avšak pod povrchem se ukrývá tajemství. Když jsem se podívala z okna, stál na chodníku a zíral na můj dům. Které nemělo být odhaleno. Víš co? Je to opravdu pěkný dům. Nech mou dceru na pokoj. Akční thriller. Tak proč se chováš jako mrcha a nezavoláš Emily, ten kluk je totální magor. Prokletý Valentín. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.